Vítám u nového videa z Brawl Stars. A nevím, jako postavu se zahráme, ale dobré, jdeme na to. Nevím tako, ale prostě si za někoho zkusíme zahrát, dobře. No, omlouvám se za ty divné zvuky, co slyšíte na tom videu, no, takže promiňte, ale nevím, za koho bychom si mohli zahrát. Nevím, často chci dostat na max, no na 50, ale zatím se mi to moc nedalo, že? No ale nevím, co si máme teď zahrát, ale asi Brawl Ball. Jdeme na to. Jo, tak zkusíme zabít. Ozvu se vám po boji, jo. Jo, vyhráli jsme. Sice jsem dal 0 kilů, ale vyhráli jsme. Dobrý, tak. Máme star drop. Přijďte nám, jak chci legendáry. Jak chci legendáry. Tak to je. Zapka. Nevím, takové si to má zahrát. Je. Zatýká si, ne. Nevím. Jo, tak já vůbec nevím, tak Klenciu asi ne. Dávce taky ne. Tamhle se neumím. Za Fenka to umím, ale nechce se mi. Za koza se zahrál. Co to bylo jako za zvuk? Jdeme na boj. Na fotbalu je tam Shelly teda. Bude asi silná. No doufám, že tak silná nebude, jak si já myslím, ale... Jsem zapomněl, jaký káze dobrá vůbec. A co mi nepoužíval strašně moc dlouho, tak já už ani moc nevím, tak dobré. Ne, kámo, to asi prohráme. No tak... Nevím, zkusím to ještě jak vyhrát. Zkusím to takhle. No, Ali, bebe, vypadněte. Jeden z nich má to. No. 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 To prohráme, ne. Teď to asi nevyhráme. Zkusím to zastavit. Dobrý, tam se má a zkusím jim dát gol. A šeli. Musím tady obejít. Ne. Kámo, to Shelly úplně na max. Mama, co si zkusím dohýlovat v tomto. Ne. Ne, doufám, že nám nedají gol. Ne. Prohráš jsme. A kámo, ale hej, ten bas, proč dobré, aspoň se na to splnilo quest, ale příště by se jde vyhrát. Dobrý, tak. Nevím za koho, teď možná za Rika by se zahrál dostala. Nevím.
Zkusím si dát challenge, že Chestera pošlu na 20. Jdeme na to a ozvu se vám a co dostanu na 20. Nepodařilo se to. Kašlu na to, hezí si. Chester mi zůstane takhle. Nevím, za koho teď? Možná za já nevím. Tak zkusím za ně. To se celá show dávný, dobře? Já zkusíme to. Můj mikrofon doufám, že funguje. Dobrý? Já. Nějak nefunguje to mikrofon, počkej. Jo, dobrý. Dobrý. Dětku jednu máme. Co sláme za Finxa? To je tam ty jeden hnusáku. Smradlavý Finxe. No. A ne, ještě sud nás zabije. Utíkám. Haha, nachytal se, ježiši. Tak já půjdu, je to? To je hacker. Kde ten schovat? Tak půjdu dávno. Jo. Trošku se nám buguje noc. Haha, Edgar, ty nemůžeš. To je noob. Kámo, my tady normálně přežijeme. No, dobrý, ať po druhé místo za Ali. Jdeme dál. Zapokacovat, nevím. Napište do komentářů, jaký je váš nejvíc oblíbený brawler. A já si vyberu, jaký je váš komentář a beru si ho a budu s ním hrát, jo. Já takže pište do komentářů. Nevím, za koho vůbec. Nevím. Nevím, třeba karta. Nevím. Kámo, vůbec nevím.
zombie. Franka, toto neumíme. Jo, záště si zahrál. Počkej, mám 100 kreditu, já. Jdeme na to, zahráme si za Ešel. Potom si možná koupím Brawl Pass a to ten plus, nebo co to tam je. Čo to tam je. A zkusím to tady trošku zahrát. Že jsem mám na ně hodně pohárku, na mou prohra. Šejde, hnusný zprávavej, vypadni od mojich čestek. Dobrý, tak. Dobrý. Ten shade je normálně, ale my se sakrát. Zabijem. Ale že tam budu zabít, asi jim tam potom do toho lepím. Shade na toto není fakt co, to Disney zabiju. Jo, tak zkusíme zabít, nevím. Ne, co ne. Jo, tak na něho kašleme. Ali. Tak to jsme pokakali. Jsem pokakána. Já tak. Zkusili jsme to, zkusíme třeba hodně trávy. Tady to vůbec není tráva. Tady taky není vůbec tráva. Tady taky není vůbec tráva. Tady to by se dosahořilo vatný. Zkusím to. Počkej, protože to úplně stejný skin jako mám já. A on má Moon Fame, nebo co to tam je, Meteor Fame. To bude docela těžké, ona má podle mě na max. To asi prohráme, ne? Kámo, nevím. Nevypadá to přímo nadějně. Zkusíme to, za pokusem, že dáme. Ne. Tam Borka do nás útočí. Ne. Au. A on těch ještě jeden zmravoval. Ne. Já to zkusíme, jak zabít. Accept. Ne. Dobrý. Ne. Myši. Dobrý. Ne. -1, ne? -2? To už je po několikáté. A tak tady to video asi ukončíme. Bohužel dneska. Tak čau lidi a uvidíme se s vás zítra, natočím nový video. Možná i 2, jo? Tak čau. A dejte tam like.